Čaute lidi, vítejte u dnešního prvního videa ze hry Minecraft. Jsme na serveru MyMovie. No a já jsem Limf, takže čau. A co bychom teda dneska mohli dělat? Dneska to bude jen takové předváděcí videa, nebo ne předváděcí. Ukazovací, co to je, kde to je. A jestli si říkáte, jestli vám něco tohle je povědané, tak určitě je to McDonald. Navrhl jsem to já. Tady mám takhle koně. Tam mám ještě stáj. A je to určitě z odkazu videa. Nebo prostě nějak. Tak najdete IP adresu. Je to na 1.7. No a mám to takhle a prodávám koně. Osly za 8 dia a koně za 10 dia. Jo, takhle to prostě mám. No a co teď bychom teda mohli dělat? Tak půjdeme třeba na... Koukneme se na Warp PvP. Jestli tam jsou nějaký divaty. Jestli tam jsou nějaký hráči. No, nejsou tady žádný hráči. Nejsou tady. Yeah. Já jsem to napsal zpětně světlo a ono spávám. Dobře, tak teď půjdeme třeba zatím na Warp XP. Koukneme se, kdo to je. A půjdeme třeba na Maj. Tak napíšem alelo. Maj. Já jsem VIP, takže si můžu dát super vojáky pro VIP. Takže zase Alví. To neviděl, takže my pojeme sami. Tak. A PvP, takže to půjdeme rovnou mal, protože teď někdo napsal Warp PvP. Warp PvP a my si takhle vezmeme čestku, helmu, kalhotky, no tak, ještě vodky, já to nemůžem zapomenout, tohle, no tak, a nesmíme zapomenout dolů šípy. Tak, my jsme připraveni a můžeme jít na Warp PvP. Na něj, zabít. Bohužel jsme umřeli. Měl víc armoru. A bohužel jsme umřeli. A jestli se vám tohle video určitě bude líbit, takže mi dejte like a doufám, že teda bude. Na něj. Zabijem borce. No víte co? To je fakt borec. Zemni. Jdem pryč. Budeme jedný. To ne. Nech mě, Luboši. Luboši, nech mě, Lubo. Vezměte.
Protože mám si zadnout. Nugget. Nebo víte co, teď už nemůžu, jenom vám prostě ukážu. A jen vám ukážu takhle můj starý barák, který mi rozgrýfovali. Když jsme poprvé točili, tak mi ho rozgrýfovali a já ho nemohl dát na YouTube. No, já vlastně to nenatáčel, ale nemohli jsme to dát na YouTube, protože to úplně bylo zkažený. Na dům úplně rozgrýfovali, takže to bylo hrozný. No, tak kam to letíme, kam to letíme? No, tak toto být můj starý dům. Bydlel jsem tu jedním kámošem Křížovem a ještě tu mám moje česty. Jo a nějaký takový tyhle a mám tu nějaké takové věci, jako třeba lapic a takový. Tady to je moje stará česta, která už nic není, kterou jsem už vybral. A tady nahoře bydlel ten můj kámoš Kříždům. Vidíte, tady bydlí Kříždům. A tady dole jsem bydlel já, tady máme těm, ale tak to už dáme do homu. No a teď vám ukážu můj na parcelách. To není moc, to není vlastně dům. Jenom tady vidíte, že tu mám pár takhle pigmínků. Jsem si je sem přivez. Čau pigmink. Pigmink. Podbrčec. Vidíte, a už se na mě hrnou. Nemají mě rádi. Teď vám ukážu mého kámoše Marcelu. Je to Adam Dromata, určitě ho znáte. Teď nevím, ale jakým směrem to teda bylo. To není jeho, a tady to je. Tohle je jeho parcela. Mocí mají takovou divnou. A tady má takové jeho malinké podzemíčko. Tak jsem to tam jen kouknu. No, vidíte, nejde to. Je to docela hluboký. Taky na tom dělal, tak mi jdem na home, dám si lopatu. To zkusíme. Nebo víte co? Já na to takhle ne. Když jdeme takhle na potnahou, tady mám zasazené nějaké stromečky na okrasu. Tak a co teď bychom nemohli dělat? Co tu třeba ještě je? Co bychom nemohli? Co my bychom mohli dělat? Víte, je to. No a nevím. A nevím, co bych měl dělat. No tak já to chvíli stopnu, něco si udělám a jsem zpět. Chtěl jsem to zapnout a spadnul mi Minecraft, takže jsem to musel znova udělat. No a co bychom teď mohli udělat? Přemýšlím. Jo, vyležet do vesmíru. Spadnout domů. No a tak tady toho moc na předvádění není. Ale tak doufám, že se vám tohle video docela hodně kratělonkánké a nic jsem skoro neukázal. Líbilo jen tak pro zajímavost. Letím. Woohoo! A jestli koukejte, vidíte, co se mi spadlo? Nugget, který mi dal. A můj starý. Takže čau.